Dneska opět za nula, druhý zápas bez bodu, co k tomu říct? Tak nedá se nic dělat, no. Zítra to musíme urvat a budeme se snažit pro to udělat maximum. Dnešní zápas, vy jste měli dobrý vstup do utkání, každopádně položil vás paradoxně vaše přesilovky. No, položil nás naše vlastní chyby a z toho to pramenilo, že jsme vlastně prohráli, každý gól byl takovej po našich chybách, no. Ty výkony zatím nejsou nijak optimální, ta spokojenost určitě nemůže převládat. Spokojenost tam určitě není takovou, jakou bychom chtěli, ale hrajeme jakoby to, co bychom chtěli třeba v útočním pásmu nebo někde, ale jakmile máme jít do obrany, nebo tak propadáme a to nechceme. Vy jste proti Spojeným státům hráli na Memorialu Ivana Hrinky ve finále, ten tým je tady zcela jiný, jde to poznat? Tak my jsme proti ním pak hráli v sezóně vlastně v Americe proti ním a pak i ve Švédsku a nevím, no, v čem je chyba. Když se ptám na váš osobní výkon, jak jste zatím spokojený? Tak tím, že prohráváme, tak spokojený nejsem, no. Já to nechci nějak hodnotit svůj výkon, ale no, není to optimální asi ode všech. Každý tam uděláme nějakou chybu, já tam taky udělám chyby a musíme se z toho poučit a každý se tam musíme zvládnout ty své chyby a aby to bylo lepší, no. Zítřejší zápas s Ruskem, budete usilovat o to, abyste vyhráli poprvé proti nějakému silnějšímu soupeři, když odečteme to Bělorusko, jak bude těžké se na ten zápas koncentrovat a začít si už nějak věřit, přece jenom ty dva zápasy prohrané nějak se podepíší na vás. Tak musíme si určitě začít věřit hlavně i mezi sebou a my nemáme problém třeba s tím, aby jsme se namotivovali, ale nevím, no, do toho playoff potřebujeme vyhrát proti tomu Rusku a aby jsme šli z lepší pozice. No. Dneska střídali brankáři, Paterovi se povedl ten závěr utkání. Já si myslím, že i Škárovi se to povedlo, ale vlastně díky našim chybám on održel ty góly a pak tam šel Patis a ten taky výborně chytal a pak taky vlastně dostal smolného góla po naší chybě. Asi se shodneme, že velké problémy jsou především v obraně, což jak to hodnotíte z vašeho postu? Já s tím vlastně jakoby souhlasím, no, hodně tam propadáme obránci a děláme tam chyby, no. Chceme třeba až moc podpořit útok a to je ta hlavní chyba, no.